Tak dobrý večer, já vás vítám na 12. zasedání zastupitelstva města Bořichovice. Zastupitelstvo bylo zvoláno řádně, je usnášení schopné, takže můžeme začít. Já bych poprosil zapisovatelku, paní Denisu Zorničkovou, jako navrhovatele usnesení bych poprosil pana inženýra Havlíka a pana inženýra Bezděka, jako ověřovatele pana inženýra Alexandra a pana inženýra Ježka. Takže děkuji. Program zasedání. Rozesílal jsem program, kde jsem navrhoval dva body. Prvním z nich je bezúplatný převod pozemku číslo 1295/2 z vlastnictví České republiky do vlastnictví města Bořichovice. To bod bych si dovolil doplnit na základě podnětu pana doktora Kratochvíla, který je zde přítomný a možná o tom ještě řekne pár slov o bezúplatný převod pozemku číslo 1361/2 do vlastnictví města Bořichovice. Rozesílal jsem to dneska, nicméně byl bych rád, kdyby se to podařilo schválit pro oba tyto pozemky. Jako podklad jsem ještě vám dávám tady každému na stůl geometrický plán, který se týká tohoto pozemku. Druhým bodem dnešního, navržený bodem dnešního jednání je schválení rozpočtové opatření číslo 3/2016. Dále jsem obdržel ještě dva body navržené zastupiteli, a sice bod navržený paní Jiří Koprinkovou týkající se projednání stavu objektu hasičské zbrojnice a dalšího postupu ve věci hasičské zbrojnice, a další bod navržený panem docentem Koutníkem, který se týká zprávy o veřejné správní kontrole a o důvodech krácení dotace. Z toho podání pana docenta Koutníka nebylo zřejmé a priori, jaké dotace se to týká, ale dovozuji, že se to týká dotace na obnovu komunikací pro další hospodářský rozvoj města Bořichovice. Je to tak? Dobře. Já navrhuji projednat body, které jsem uvedl pod čísly 1, 2 a 3, což jsou body týkající se bezúplatného převodu pozemku číslo 1295/2 a 1361/2 schválení rozpočtového opatření a projednání stavu objektu hasičské zbrojnice a dalšího postupu ve věci hasičské zbrojnice. Na pořad dnešního jednání nedoporučuji zařadit zprávu o veřejné správní kontrole a důvodem krácení dotace, protože se domnívám, že tento bod byl již vyčerpávajícím způsobem projednán na dvou zasedání zastupitelstva, a sice zastupitelstva číslo 5 v roce 2015, kde je tento bod, koukal jsem se na záznam, projednávám 41 minut a je to podrobně popsáno v zápise, a dále zastupitelstvo číslo 10 v letošním roce, kde jsme o tom bodu opět jednali o tomto tématu. Domnívám se, že toto téma je vyčerpané a už jaksi není další, nebyly podány další informace, kromě těch, které už byly podány zastupitelstvech. Takže toť můj návrh pořadu dnešního jednání. Já se zeptám, zda má někdo nějaký jiný návrh, nebo chce ještě něco doplnit. Pan docent paní inženýrka Tunková. Já jsem požádal o tu zprávu z toho prostého důvodu, že až teprve poté, když jsem si přečetl protokol a snažil jsem se mu porozumět, tak jsem zjistil, že vlastně jsou tam určité údaje ve financích, které nejsou podle mého názoru úplně shodné. To znamená,
zápisu z toho pátého zasedání je psáno, že předpokládaný příspěvek z dotace činil 8,5 milionů a bylo proplaceno 5 milionů podle zápisu z této schůze. A potom jsou tam poznámky jako u jiných projektů v minulosti, přitom byly obdobné dílčí změny v projektu běžně uznávány a nevím třeba které, když bylo možné toto vysvětlit. A potom je další věc, že v zápise je tím pádem napsáno, že místo 64,5 tisíc korun, které jsou vlastně splátkou určitého úvěru, se tento zvyšuje na 123 tisíc korun. A pan starosta uvádí, že rozpočtu je rezerva na nepředvídatelné výdaje. A tím pádem jsem vůbec chtěl se zeptat, proč se tyto nepředvídatelné výdaje použili. A zkrátka nějakým způsobem se k tomuto tématu vrátí už jenom z toho prostého důvodu, že tak, jak jsem v tom návrhu psal, že by mě zajímalo konkrétně, kdo a k jakému datu rozhodl o změnách projektu, jejichž proplacení z roku bylo odmítnuto pro jejich nezpůsobilost. Takže ta druhá otázka, zda změny v projektu byly konzultovány s poskytovatelem dotace před rozhodnutím města o těchto změnách, a jestliže ne, z jakých důvodů tato konzultace nebyla učiněna. A závěrem tam je napsáno, že je jistě nezbytné zjistit příčiny krácení dotace a učinit opatření, která vyloučí do budoucna opakování situace. Toť důvod, proč jsem žádal o vysvětlení. Čili vy navrhujete zařadit tento bod na pořad jednání jako protinávrh na jednání? Ano, samozřejmě. Dobře. Děkuji za paní Jirka Tunková. Já bych chtěla se zeptat, jestli toho možný se zahradí bod ohledně územního plánu, že bych to dal informace, jestli se mi tam posunulo data, že to datum posledního půkali. Tu informaci posledně bych zařadil možná na úvod pro bloku informací, sice pro občany, ale to bych zařadil. Jestli by mohlo třeba být každý dneska zastupil, co dokud to nebude, aby jako se ty informace průběžně podávaly, že myslím, jestli já mám každé to, tak se vám zařadí. Paní Žirka Renková. Tak já bych ještě jenom chtěla podpořit ten bod zařazení toho bodu o té VSKce, a to z toho důvodu, že tam pro mě byla nová informace, která myslím, že změněná nebyla, že došlo k nějaké finanční korekci za veřejnou zakázku, a to ve výši 691 tisíc pro neuvěření dotyčných informací. A mě by zajímalo, aby někdo vysvětlil teda, o jaké neuvěření dotyčných informací šlo a proč to toho finanční korekce této veřejné zakázky byla v této výši stanovená. Dobře, čili jsou dva návrhy na zařazení dalších bodů do programu zasedání. Budeme hlasovat tedy nejdřív pro zařazení o protinávrzích, to je pro zařazení bodů týkající se zprávy o veřejnosprávní kontrole a úvodem krácení dotace plus tři body, které jsem navrhl já. Takže kdo je pro tento navržený program? Pět zastupitelů, kdo je proti? Děkuji. Nyní teda budeme... Já bych ještě tak podotknul, že jsem na žádost o zařazení tohoto bodu požádal předpokládám v řádném termínu. A tudíž ten bod má být zařazen, aniž by se o něm hlasoval. To je můj názor, že tam není důvod pro to, aby se hlasovalo jen zdat ne, ano nebo ne. Protože v případě, že to je program, který je nad zařazený plán, pak je o něm možné hlasovat, ale v okamžiku, kdy je zařazen na program, což se nestalo a bylo mi přislíbeno, že to bude, tak se logicky musím proti tomu ohradit. Za jednacího řádu schvaluje program zasedání zastupitelstva a zastupitelstvo
tento bod nebyl schválen. Protože, jak jsem uvedl v začátku, si v úvodu bylo o něm jednáno, dokonali jsme to pročítat 48 minut. Myslím, že vše ostatné už tam padlo. Takže nyní bych požádal o hlasování o programu tak, jak byl navržen úvodně mnou a zařazení dalšího bodu zpráva o stavu projednávání územního plánu. To znamená, zopakuji body, bezúplatný převod pozemků číslo 1290/2 z vlastnictví České republiky, vlastnictví města Dobřichovice plus převod pozemků 1361/2 schválení rozpočtového opatření číslo 3/2016, projednání stavu objektu hasičské zbrojnice a dalšího postupu ve věci hasičské zbrojnice, zpráva o projednávání územního plánu města Dobřichovice. Kdo je pro takto navržený program? Takže pro. Pánáct, jestli dobře počítám, kdo je proti? Dva. A kdo se zdržel? Někdo hlasoval třikrát. Pan poslanec se pro. Ne, já jsem pro. Proti, protože zařazení mohl. Takže proti. Dva jsem. A zdržel? Děkuji a nyní bych, než zahájíme projednávání řádných bodů, dal obvyklých 20 minut pro dotazy občanů. Prosím, paní Kučerová. Dobrý den, dobrý večer. Že jsem tady v červnu, teprve krátky musíte dotazovat. Všechno jsme jednali ohledně toho auta v ulice Vlhu. A to je tam stále. Ono tam tady už je 10 let. Přestože tam chodí mnoho zastupitelů kolem toho, tak si toho nikdy v životě nevšimli. Že se tam špatně vyjíždí, i špatně vyjíždí do té ulice. Takže všechno jsem tady o tom mluvila veřejně. Vy jste řekli, že to nějakým způsobem zařídíte. Dobře, děkuji za připomenutí a znamená, že... Já to nejsem prvou. Co to tady jsem, to víme. Děkuji. To víte. Tak, někdo další dotazy mám? Tak pokud tomu tak není, tak ještě krátká informace z Rady města, kde se mezi minulým a dnešním zastupitelstvem sešla celkem třikrát. Bylo projednáváno poměrně velké množství věcí, z těch důležitých jsou to, je to vývoj jednání s tiskným řádem příchodníků s červenou hvězdou o dohodě o majetkovém narovnání týkající se pozemků v souvislosti s církevními restitucemi. Tam ta jednání pokračují a výsledný návrh dohody by měl v nejbližší době schválit, zastupitelstvo. Rada jednala o architektonických studiích, které se obdržely na přístavbu nebo rozšíření školní jídelny. Rada jednala o umístění hasičské techniky pro hasičské zbrojnice, což všem bude další bod, tedy, který je dneska zařazen na pořadu jednání. Rada jedná též o zadání architektonické studie využití pozemků v centra města, též předmětem stejného bodu. Jednali jsme o projektu výstavby Křížku v ulice Ke Křížku. Především jsme jednali o tom, že vlastně zhruba před měsícem a něco byla podána žaloba na regulační plán centra města Dobřichovice. V tom směru vlastně proběhl výběr právní kanceláře, která bude město zastupovat a vlastně v tomto soudním sporu s ní spolupracujeme. Toliko k jednání rady. A nyní už bych tady zahájil projednávání řádných bodů dnešního. Já si tady
Jo, pardon. No a to je bod číslo 4, takže můžeme hlasovat o tom, že ho zařadíme na počátek. Přijde si tam hodu informací, kdy bude informace pro vás. Dobrá, tak. Můžu prosit pomoci. Děkuju. Takže k pozemnímu plánu. Máme původní nějaký časový horizont, který jsem říkal, že je projednán s pořizovatelem, byl v podstatě takový, že dneska už bychom měli mít nějaké posunutí, není tomu tak. Pořizovatel v tuhle chvíli vlastně zatím nespracoval připomínky občanů. V podstatě jsou k tomu tři hlavní důvody, nebo je zatím další nějaký časový odhad, asi bychom ho měli brát zase hodně s nějakou rezervou, prostě po Vánocích, konec ledna, začátek února. Nicméně říkám, já osobně bych to dal s velkou časovou rezervou, je trošku já, myslím si, že časový faktor je docela významný, ne vůbec, jakoby, že budou zpracovány připomínky občanů. Má to v zásadě tři důvody. První je takový obecný, že pořizovatel zpracovává kromě Dobřichovic samozřejmě spoustu dalších obcí a vlastně nejsme na tom nejhůř z hlediska časového, vzhledem k tomu, že územní plánování do roku 2020 jsou větší obce, které nemají zatím zadání. Takže jako nejsme na prioritách, jsou samozřejmě mě nejtěžší a moje činnost v tomto smyslu je to nějakým způsobem dokovat, aby jsme byli co nejvíc dopředu. To je jeden z důvodů. Druhý z důvodů je právě v podstatě tady navážu na Petra, že pořizovatel se zabývá přednostně tou žalbou na regulační plán, takže v podstatě vzhledem k tomu, že jde o stejnou osobu, tak se věnuje tomu, takže to máme nějaký okno v tom projednávání nebo vůbec v těch pracech na tom našem územním plánu. A třetí je vlastně, jsou připomínky stanoviska dotčených orgánů, a to hlavně stanovisko životního prostředí. Životní prostředí vlastně, nebo takhle, dostali jsme, já už jsem to tady minule trošku nakousal, ale možná může být trošku dneska podrobnější. Máme stanoviska dotčených orgánů, která jsou v zásadě všechna docela fajn, jakoby kladná, ale není tam nic proti ničemu, kromě stanoviska životního prostředí. Životní prostředí dostalo podnět od spolku občanů do Dobřichovic, aby řešil určité věci. V podstatě ono to má jakoby nějakou agendu, je tam několik těch lidí, kteří to vyřizují, a v podstatě máme zase je tam jediný člověk, který nám dal nějaký připomínky, který se nám úplně nevíde, což je pan Mihál, který to dostal taky na stůl. A vlastně na základě, nebo takhle, v těch připomínkách spolku přátel Dobřichovic, kdo tady jsou vlastně i členi toho, tady Jitka to vlastně přímo podávala, tak bylo to, že měla se řešit podle těchto připomínek zástavba na hranicích lesa, respektive ochranné pásmo lesa do 50 metrů od lesa, tak jak to dává zákon. A pan Mihál teda navrhl řešení, že bude na tvrdo určená hranice tohoto pásma 30 metrů, což se nám vůbec nelíbí z několika důvodů, protože za prvé teda všichni občané, kteří mají pozemky podle toho lesa, jsou tam docela významně dotčeni, jsou tam situace, kdy se prostě ze zastavitelných pozemků stávají
nezastavitelné pozemky. A takže to je nějaká věc prostě majetku občanů. A další věc je přímo, která se dotýká města, protože my tam máme ten známý pozemek, který je určen na zástavbu školy, kde vlastně velikost tohoto ochranného pásma je zcela zásadní. A když bude vyrazeno 30 metrů na tvrdo, tak v podstatě tento pozemek je neprodejný, čímž pádem obec v podstatě přichází řekněme o 3 miliony korun a musí si vlastně hledat nějaké jiné zdroje na financování školy. Takže to se nám nelíbí a zkoušíme tohle nějakým způsobem zvrátit. Je to série jednání, přičemž jedno jednání už proběhlo. Mám z toho nějaký, řekněme, pocity, který teďka nebudu ventilovat, nemáme nic černý na bílém. Jo, takže až budu mít z toho nějaký závěr, a bude prostě relevantní, tak určitě se promítne do řešení toho regulačního plánu toho územního plánu. Takže to je taková věc, která se teďka řeší a která dokud bude vyřešená, tak v podstatě taky nepokročíme dál. To je vše. Takže já děkuji Filipovi za informaci o stavu projednávání územního plánu a přišel bych k bodu týkajícího se bezúplatného převodu pozemku číslo 1295/2 a 1361/2 z vlastnictví České republiky do vlastnictví města Dobřichovice. Možná většina z vás ví, že město Dobřichovice prohrálo soudní spor o pozemek 1295/2 a sousední pozemky areálu bývalého JZD, který šel areál, se dostal do vlastnictví pozemkového fondu, nyní státního pozemkového úřadu. Město má možnost na základě zákona číslo 503/2012 o státním pozemkovém úřadu žádat o pozemky, které jsou územní plány určeny k veřejně prospěšným stavbám, nebo které jsou tímto plánem určeny pro stavby pro bydlení. Což ovšem, jestli to dobře chápu, z tohoto zákona vypadlo, nicméně státní pozemkový úřad k žádostem, které byly podány včas před změnou zákona, přihlíží a vydává ty pozemky žadatelům. Díky snaze a víry pana doktora Kratochvíla, který vlastně spolu s právníkem se o tuto problematiku stává, jsme žádost podali včas a nyní je velká šance, že vlastně velkou část toho pozemku 1295/2 a malou část i pozemku 1361/2 dostane město na zpátek. Je to pozemek, který využijeme v souladu s regulačním plánem dlouhého dílu, jednak pro komunikace, ale velkou část toho pozemku odpovídající v regulačním plánu zhruba 4-5 stavebním pozemkům bude lze využít i pro budoucí stavbu rodinných domů, to znamená jako nějakou rezervu či budoucí příjem města. Čili pokud se to podaří získat do státního pozemkového fondu, tak to bude pro město velká deviza, velký úspěch. Podmínkou, abychom ty pozemky dostali, je, abychom to schválili, tento převod zastupitelstvu. Proto byl ten bod zařazen poměrně narychlo a v podstatě během dneška jsme tam zařadili i ten část pozemku 1361/2, protože ta jednání stále běží. Vlastně to tam bylo zařazeno na základě úplně čerstvých jednání pana doktora Kratochvíla se zaměstnanci státního pozemkového úřadu. Já bych možná poprosil, jestli pan doktor Kratochvíl k tomu nemá ještě nějakou doplňující informaci, nebo jestli to takto stačí vysvětlit. Stačí. Takže spíš se tam máte k tomu nějaké dotazy.
paní Jirka Tunková. Já bych se chtěla zeptat, toho pozemku jsou dvě objekty, které zbírají nějaké čísla, jestli se nebudou samozřejmě taky nějak toho týkat, nebo jestli prostě zůstanou obklopený. Objekty jsou některé naše, některé na našich pozemcích, ale cizí. A jestli se dobře pamatuju, tak jeden pozemek je cizí. A o těchto objektech nebo pozemcích se bude muset jednat zvlášť samozřejmě, ale důležité je, že ten hlavní pozemek budeme mít ve svém vlastnictví. Ta jednání budou nutná, ale jak si můžou probíhat nezávisle nebo až po tomto schválení. Důležité je, aby se to kromě ve vlastnictví. Jo? Jsou to ty menší pozemky, jestli máte před sebou ty geometrické plány, 1295/52, 1295/53 a ten 1376 je, myslím, je pozemek tak budoval naše. Říkám to dobře, Václav. Nejproblematičtější je ten pozemek 1295/53, který není v našem vlastnictví. Tak jsem to skládal s tím. Všechny ty pozemky posledněny mají, jsou to mají jen stavby, jakmý stavby v pozovkách, je to bývalá pračka mrkve, což je v podstatě betonová plocha, 30 let nevyužívaná, nebo 25 let nevyužívaná, takže to je taková stavba, která podle mého názoru by ani neměla být vůbec katastrofou. A takový ten šmereček, který je u té zástavby, já bych to nemám před sebou, tak tam je trafostanice ČEZu a ten východní části Vlodarko, kde je trafostanice ČEZu a ten pozemek je taky náš od toho trafostanice. Čili ty skýblenské pozemky od trafostanice můžeme potom vést nějaké jednání s tím ČEZem a s jiným to odprodat, protože i ten území, i ten regulační plán plánuje, že kolem toho pozemku té trafostanice se vymezí trošku širší pozemek, aby oni mohli tu trafostanici obsluhovat. Vlastně. A ta pračka je tohle ten šverec, prostě takovým švereček je to lomeno, viděl to na všechno. No 50. Ten šmereček takovým tím východně, to je ta pračka. To je v podstatě betonová plocha, kterou jsem přivez za mrkev, tam se to rozstříkalo hodnicí a to bahno z toho nějak steklo do nějakého toho, tam je takový zařízení, který to jaksi usazovák nějaký, který tu hlínu oddělil a tak dále. A tenhle ten pozemek 1378, to je náš pozemek a tam je ta takzvaná Tesco ubytovaná brigádníky, což je dávno několika vyplavený vodou a vyrabovaný, takže to je určitě na demolici. A kde je pan Kovník napravoval tu asi čárku? Ne, to bylo 1376. Já jsem myslel, že o té pozemek přišli, to je pozemek, který dneska patří pozemkovým úřadům. 1376? Jo. A teď je dovedeno v katastru, nebo... Který je to? A ještě co jste říkal, že to je ten... 1376. To je taková... To je naše pozemek, 1376. Ne, to je to, co říkal. A jak bylo? To je bylo, to je bývalo bytom. A, ale to je město. To je město. Když jsou další dotazy, požádám o přečtení návrhu usnesení tomuto bodu. Zastupitelstvo města Břichovice schvaluje bezúplatný převod pozemku číslo 1295/2 ostatní plocha o výměře 9854 metrů čtverečních v katastrálním území Břichovice vzniklého podle geometrického plánu rozdělení pozemku, který zpracovala firma Artečka SRO Tetín a pozemku číslo 1361/2 ostatní plocha
o výměře 298 m² z vlastnictví České republiky, státní pozemkový úřad do vlastnictví města Bezřichovice a pověřuje starostu města opisem příručné smlouvy o převodu. Kde je pro takto navržené usnesení? Všichni děkuji, že tento bod byl schválen. Dalším bodem je rozpočtové opatření číslo 3/2016. Rozpočtové opatření se vám rozdílalo tentokrát ještě mírně pozměněné struktuře. Děkuji panu tajemníkovi, že mi to pomohl připravit vlastně v kontextu toho rozpočtového opatření, je již definováno, čeho se to týká, že ty položky jsou tam poměrně podrobně rozepsány. Máme tam navýšení příjmů, zejména za různé poplatky, komunální odpad, jsou tam dotace na královský průvod, které ještě nebyly zohledněny v tom vlastně, které jsme neměli hospodaření, které bylo součástí minulé tabulky. Možná nikomu nebude jasná, nebudou jasné ty poslední dvě záporné položky v tom, těch příjmech. Je to dáno tím, že vlastně příjmy jsou příjmy z dotací, se dávají na jednu položku, konkrétně na položku 004222. A až když vlastně držíme, tak jsou přeúčtovány v souladu s doporučením nebo s pravidly poskytovatele na nějakou konkrétní jinou položku. Takže paní účetní je vlastně dává nejdříve do tohohle paragrafu a pak je převádí do jiného. Neznamená to, že bychom vlastně o těch 370 000 měli méně, ale taky když se to v jiných kapitolách nebo v jiných paragrafech rozpočtu. Těch druhých 370 361 se záporným znamínkem je vlastně pouze změna opět účetního charakteru nebo technická změna. Tu změnu rozpočtu můžeme dělat tak, že navýšíme celkové příjmy a celkové výdaje, anebo druhá možnost, kterou preferovala v tomto případě paní účetní, že v případě, když jsme zvýšili nějaké příjmové položky, tak aby zůstala suma vlastně paragrafů příjmů výdajů stejná, tak jinou položku ponížila. Je to položka vlastně týkající se příjmů z prodeje pozemků, který jsem vlastně do rozpočtu zařazoval jako jakousi rezervu a realizovali jsme ji. Co se výdajů týče, tak jsou tam nějaké drobnější položky, jedna větší a sice na kulturu. Ta je dána tím, že oproti předpokladu, když jsem tvořil rozpočet, vlastně příjmy z dotací na královský průvod byly výrazně, řekl bych dokonce násobně vyšší. Já jsem tam uvažoval maximálně půl milionu, že získáme dotací. Ty dotace byly kolem milionu, možná dokonce lehce přes součtu. Takže jsem navrhl vlastně zvýšit výdajovou položku, protože vlastně ty výdaje byly reálně uskutečněny a lze vlastně, aby byly kráceny nezbytečně jiné paragrafy v kultuře, tak jsme si mohli dovolit vlastně tu kulturu navýšit, protože jsme měli velké příjmy, které se ovšem projevují v té položce příjmové 0,00. Tak a pak je tam naopak unížení v DPHčku, když jsem se domýval při tvorbě rozpočtu, protože vlastně jsme byli poprvé plátci DPH, tak jsem si odhad toho odboru byl jsem do rozpočtu dával spíše pesimisticky, ukázalo se, že vlastně tak vysoký nebude, takže unížení odváděného DPHčka od DPH nějakých těch 690 000. Tak tolik jaksi krátký komentář. Pokud vám něco nebylo jasné, tak se prosím ptejte. Ano? Jestli mohu doplnit. Ono je to v podstatě, když to řeknu laicky, vlastně ten rozpočet,
řekněme tam je číslo x ve výdajích, číslo y v příjmech, aby zůstalo to x a y stále stejné, vlastně se v rámci těch výdajů, když jsou vyšší, tak se to zase doplňuje, proto jsou tam ty položky, co jsou uvedeny na konci a v rámci příjmů, když jsou vyšší příjmy, tak vlastně se tam vlastně odečte něco, aby zase zůstalo to číslo y stejné, aby vlastně ten rozpočet schválený zastupitelstvem zůstal neměný, proto se to dá tímhle způsobem vlastně jako by v těch dvou skupinách, protože ve výsledku, když si to sečtete, tak vlastně město vydělalo asi 50 tisíc v této změně. A ještě, když mám mikrofon, tak to můžu vlastně navážu na minulé zastupitelstvo. V podstatě vidíte, že tam ta navrhovaná částka půl milionu tehdy nebyla přehnaná. V podstatě jsou to ty částky, které se tady objevují. Děkuji. Takže děkuji za doplnění. Nejsou-li dotazy k tomuto bodu, tak poprosím pana inženýra Havlíka o návrh usnesení. Zastupitelstvo schvaluje rozpočtové opatření číslo 3, změnu rozpočtu pro rok 2016 v předložené struktuře. Rozpočet města upravený na základě tohoto rozpočtového opatření je přijímáno usnesení. Tak děkuji a prosím o hlasování, kdo je pro toto navržené usnesení. Děkuji. Kdo je proti? Zdržel se? Jedna. Takže tento bod byl přijat. A pod číslo 3 dnešního zasedání. Projednání stavu objektu hasičské zbrojnice a dalšího postupu ve věci hasičské zbrojnice. Poprosil paní inženýrku Klimkovou jako předkladatel to, aby tento bod uvedla. Já se pokusím reagovat, co vlastně této věci bylo již provedeno. Tak tento bod má několik dílčích částí. Vlastně začnu tím, co mi přijde asi takové nejdůležitější v tuto chvíli. A sice na posledném zazněla informace, že hasiči obdrží dotaci na hasičský automobil na cisternu ve výši necelých 7 milionů korun a zároveň je potřeba s tímto autem nějakým způsobem toto auto garážovat, aby nezamrzla cisterna, kterou toto auto obsahuje. A mě by zajímalo, protože si myslím, že vlastně město má poměrně silný závazek, pokud to auto přebere, aby to auto prostě v pořádku fungovalo, jinak se vystavuje riziku, že by muselo třeba dotaci vrátit, nebo že by mohlo nastat nějaký problém. Proto by mě zajímalo, v jaké fázi je vlastně výstavba přístřešku pro hasiče, jaké to řešení bylo zvolené, jaké výši je a případně, abychom se domluvili na stanovení nějakého postupu, nějakých termínů, aby nebyla obdržena vlastně tato jakoby investice do budoucna. To je jeden bod. Druhý bod se týká toho samotného objektu hasičské zbrojnice. Vlastně na ten 19. zasedání zastupitelstva byly schválena dvě usnesení, a sice, že se má zpracovat studie, která vyhodnotí možnost budoucího umístění hasičské zbrojnice, případně městského úřadu v nějakého sálu. Tak bych se ráda informovala, protože už je to vlastně z března roku 2016, jaké tyto práce postoupily, zda nějaká nová studie existuje, jak se tato věc vyvíjí, tak je třeba ideálně se stanovením nějakých termínů. A druhá věc je ta otázka statického posouzení budovy, protože jak bylo řečeno, byl posudek, že ten vyskytne nebo je jakoby v havarijním stavu a ona by být nebezpečná. A proto tedy na tom zastupitelstvu bylo usneseno, že by se mělo udělat statické posouzení. Tak to je další dotaz. A poslední asi věc, která by mě zajímala, ohledně hasičské zbrojnice, tam byly poměrně velké
80-90 tisíc ročně na plyn a okolo 40-50 tisíc ročně na elektřinu, zhruba zjištěné, zjištěné to bylo 5 let dozadu, tak zhruba každý rok se tyto sumy takto pohybovaly a mě nám se zdálo potom docela zvláštní, že ty částky jsou takto vysoké. Upozornila na to zpráva kontrolního výboru, kterou jsme teda dělali, tak mě zajímalo, jestli to někdo prověřoval, jestli nemůže dojít k nějakému omylu, nějakému špatnému vyúčtování, nebo jestli prostě to někdo prověřil, s jakým závěrem toto bylo ustanoveno. Tak já děkuji. Těchto tedy výborů teďka nevím, jestli budu hovořit po pořadě. Co se týče té studie, vlastně, která by měla zpracovávat záměr nebo možnosti využití toho pozemku, i s ohledem na to, co vlastně tady padlo na minulé zasedání, co se vlastně projednávalo, a sice, že vlastně, pokud by Nasičárna byla přemístěna, tak by byla vlastně přemístěna do budovy, do areálu městského úřadu, tak bylo zpracováno zadání. Toto zadání bylo odesláno několika architektonickým kancelářím, s tím, že zatím dvě vyjádřily zájem na tom pracovat. Pokusím se obeslat ještě další, rád bych byl, kdyby jich bylo aspoň pět těch nabídek, aby vlastně bylo z čeho vybírat. Takže to nějakým způsobem běží. Domnívám se, že by na to měli mít nějaký rozumný čas, protože je to projekt velmi důležitý. Domnívám se, první čtvrtina příštího roku by to mělo být hodnoceno. Bude to potom k dispozici samozřejmě zastupitel. Takže to je k té jaksi nejglobálnější otázce týkající se toho areálu, vlastně pozemku hasičské zbrojnice, pozemku úřadu. V tom zadání bylo, že vlastně ty architekti mohou do toho řešení zakomponovat i pozemek, na němž je budova stávající základní umělecké školy a tyto areály nějakým způsobem smysluplně propojit, včetně toho, že si tam představujeme možnosti nějakého průchodu nebo nějakých průchodů. Takže to k tomu zadání, to nějakým způsobem běží. Co se týká, ale samozřejmě tohle je jako návrh a ty architekti se s tím nějakým způsobem popasují, třeba vymyslí ještě úplně nějaké jiné řešení. Mají vlastně v první řadě prověřit, zda by se něco takového na pozemek vůbec vešlo, to znamená, tam byl, řekněme, úřad, multifunkční sál, zda by to nadávalo fungovat nějakým způsobem dohromady s základní, s reálem základní umělecké školy. Co se týče ustájení nebo ugarážování hasičského auta, v tomto směru jsme měli jednání s panem Jokovcem, pan Jokovec byl i na posledním nebo předposledním zasedání rady, posledním. Původní plány hasičů byly takové, že se vlastně tam postaví, dá se říct, své pomocí přístřešek z nějakých zateplovaných panelů, který měl stát jaksi zhruba 150 tisíc, bohužel tyto úvahy se ukázaly jako ne zcela reálné, minimálně bude muset být na to zpracován projekt a bude tato stavba musí mít stavební povolení. Proto vlastně teďka je na řadě výběr projektanta a od čeho se musíme dotknout, jsou rozměry toho auta, které sice jsou nějaké zvažované nebo předpokládané, nemáme je jisté. Jisté je budeme mít až v okamžiku, kdy to konkrétní auto vybereme, protože vlastně běží výběrové řízení a může se do něj víceméně přihlásit kdokoliv, kdo splní technické podmínky, technické zadání pro to konkrétní hasičské auto a ty rozměry se můžou poměrně zásadním způsobem lišit, byť jaksi nějaká představa tam je, ale v tomto směru bych počkal, protože je to několik dní, to výběrové řízení bude mít otevírání obále 25. což je za týden a něco, což je to
čtvrtek příští týden, takže vlastně potom budeme mít si přesnější zadání pro toho projektanta. Jeho úkolem bude zároveň posoudit, pokud by se to auto vešlo do stávající garáže, tak by bylo asi preferovaným řešením tu garáž nějakým způsobem rozšířit a to auto umístit tam, ale spíš to vypadá tak, že vlastně bude využít to místo po bývalém přístřešku, který byl vlastně vedle té stávající garáže, kde mají hasiči auta, bude demontovatelný, nebo zadání by mělo být, že ten přístřešek bude demontovatelný a pokud bychom realizovali nějaké historicky blízké doby, vlastně přesunuté hasičské se jiná stavku multifunkčního sálu, radnice, knihovny a tak dále na pozemku stávající hasičské zbrojnice, tak ten přístřešek by byl využitelný nebo demontovatelný a přestavitelný kamkoliv jinam, případně by ho šlo prodat. Odhady pana Jurovce, které posléze si upravil, mluví o nějakých 350 až 500 tisících, domnívá se, že to bude ještě něco více a to nám řekne teprve ten projekt. Co se týče hrozby, že bychom mohli narazit na podmínky dotace, že zatím nemáme vyřešené garážování, tak jsem to zjišťoval u pana magistra Janáka, který nám zpracovával tu žádost o dotaci, aby to prověřil, tak mi uklidnil, že to nehrozí. Samozřejmě, až to auto převezmeme, tak jsou dvě možnosti, buď se domluvit s tím výrobcem, protože auto, když ta firma vydraje výběrové řízení, tak to auto ještě nebude existovat, bude teprve zadáno do výroby, takže počítáme, že ho dostaneme někdy na jaře, ale pokud bychom ho dostali opravdu brzo, ještě v zimě a bylo by potřeba ho někde garážovat, tak jsou dvě možnosti, buď se dohodnout, že vlastně ten výrobce o to mě pobude, dokud my si to nevyřešíme, a nebo si najmeme smluvně prostě nějakou garáž do doby, než to bude realizováno, tato stavba. Ta stavba by měla být i ze vyřízení všech povolení a realizací realizována nejpozději prostě na podzim příštího roku. Tolik k tomu. Paní Jirka Tunková. Já bych se teda chtěla zeptat, jestli to teda úplně jako nesměla se zapisovat, ale pochopila jsem, že teda vy poptáváte tu studii na to. Takže je to zadání, tu studie je to daný usnesením, to je zpracovat. A to je někde zveřejnění? To není zveřejnění. Takže jestli jsme ho vám dali, jakože je to zpět a z toho jako zadání udělat, ale nedozvíme se, jaký je. No to vám nepoznám. Jo, dobře, já vám tam napíšu. Každopádně jsem se chtěla zeptat, jakou vy teda poptáváte zpracovatele tak, že vy si nějaký vyberete a těm posíláte to zadání. Jo, že to není uveřejná prostě soutěž nějaká, že se může přihlásit toho, kdo to zaujíme. Tak domnívám se, že by měl být osloveně, protože je to osloveně velmi důležitý projekt, měl být osloveně jaksi trénovaný architekti, který už určitě má nějaká dobrá zkušenost. Nebo... Jo, a to posuzujete vy, kdo je trénovaný architekt, který má dobrá zkušenost? To posuzuje rada. A ještě jsem se chtěla teda zeptat, jak pan magistr Jenák teda řekl, že není problém s tím garážováním ohledně dotace, takže kdyby náhodou teda byl to problém v finále a už prostě musela se třeba vracet na dotace, tak tu zodpovědnost tam se on. Nebo kdo pak má se tu zodpovědnost, takže já nerozumím tomu, jak to pak probíhá, když vám vy se ujistíte, on vás ujistí, že by se nevracela dotace nebo nevracelo se to auto, kdyby to garážování nebylo vyřízené a prostě jak by se to řešilo, jakože jestli je opravdu jistota, když on vás ujistí, že to tak je. To je dotaz teda
finanční úřad nebo prostě poskytovat dotace bude chtít vrátit tu dotaci po obci, po městu. To je jedna věc. Druhá věc je, že tady nikdo nespochybňuje to, že to musí být v zateplené garáži nebo v nějakém prostě odpovědícím prostoru. To znamená, že teďka jsme diskutovali, že teda tam asi není, já jsem to neviděl, ale že tam není asi žádná tvrdá podmínka s tím garážováním, nebo respektive jde to třeba řešit tou formou nájmu. My samozřejmě máme informaci, ten člověk je, já se nevím, kdo to přesně je, ale je to nějaký poradce, tak ten nese nebo nenese nějakou odpovědnost. No tak vy jako architektka nesete nějakou odpovědnost za to, co uděláte, ale zase na někoho úplně, někdo na vás může úplně. Teď jsme jako v situaci, že přece my tu garáž jako musíme postavit, víme, že musí to auto mít garáž, ale třeba nemůže se znovu povedat, jako to bylo potřeba asi. Tak já jako nerozumím ty vaše otázky, pravím slova smyslu. Teď momentálně prostě garáž bude muset být, ale ne z důvodu toho, jestli splňuje podmínky dotace nebo ne, ale protože to auto musí být garáž. Jo, Filip se hlásil, tak fajn. Ještě mám tady jeden dotaz. Ano, hlásil jste Filip a pak Jiří Vezi a pak vy. Já jsem nedokončila, ale to, co jsem chtěl. Ne, ale taky, jak si myslím, mám odpovídat na konkrétní dotaz, tak teďka se hlásil Filip, pak se budete mít. Já jsem tady hlásil. Já bych chtěl ještě zareagovat na to, vůbec na výběr nějakých těch projektantů. Myslím si, že budeme mít jakoby hodně časovou hodnotu stihnout, jo, protože to, na co to můžeme vůbec jakoby vymýšlet ten projekt. A teďka mluvím teda o garážování, o té hale na to auto, jestli bude nebo ne. Že oni jsou to dvě věci, to jenom aby se to neprojídalo. Tak bude to trvat x měsíců, to musí to být skolovaná záležitost, musí to, nemůže se to udělat nějakou prostě svařenou, bude nějakou konstrukcí toho, to stojí strašný peníze, bude muset být pojištění, bude to muset mít dán třeba promoslov, a není to, ale prostě když do toho uhodí blesk, tak aby se to nějak nepoškodilo a tak dále, prostě není to jako nějaká provizorní stavba. Podléhá to nějakým technickým předpisům, který taky jako by nejsou úplně jednoduchý. Není to jenom o tom to ovalit, ale prostě třeba takový auto nemůže být garážovaný kdykoliv s ohledem na nějaký únik prostě případných nějakých látek. Takže musí tomu být ta podložka přizpůsobená. Takže jako ten odhad pana Jurkovce, kdyby nás to minimálně dvěma, ale třeba co to bude stát. To je jedna věc. A z toho se odvíjí i to, jak se projekt bude zadávat, prosím, on se může zadat až ve chvíli, kdy nebudeme znát ty podmínky, což ještě v tomhle studiu neznáme. A od té chvíle to nějakým způsobem poběží. A včetně realizace to potřebujeme zvládnout do té zimy, takže na to nebude zas jako tolik času. Takže prostě to bude muset být čuču. Samozřejmě všechny výběrové, všechny veřejné soutěže, architektonické soutěže mají svoje dlouhé termíny, takové soutěže, které dělá Komora architektury, a nevím, jestli zrovna na přemyslitelnou garáž, jestli to je jako úplně to důležité. Tam jsou panožil bez někoho, tak Michal Pálek se chtěl rozloučit. Já jsem hlásil dopředu, že budu se rozloučit, takže přeji vám krásný závěr zastupitelstva a poučím se do dneska. Díky, já dám slovo a děkuji bez někoho. Já jenom děkuji za slovo, jenom krátkou poznámku z toho komentáře paní inženýrky a aktivity Funkové by se mohlo znát, že tady nějak rozdělujeme zakázky takovým zvláštním způsobem. Já bych chtěl na to poznamenat dvě věci, ale poprosím, aby to bylo i v zápise z toho dnešního jednání. Ta první věc je, že samozřejmě plně respektujeme zákon veřejných výběrových řízení za prvé a za druhé, a to je důležité, ještě na rámec zákonných povinností máme schválenou a přijatou směrnici o zakázkách malého rozsahu, která přesně specifikuje, ta směrnice je k dispozici na webových stránkách a může chodit už, myslím, že od loňského roku někdy.
určitě přes rok. A ta přesně specifikuje, jak se postupuje v jednotlivých zakázkách z hlediska výše té zakázky pod tou zákonnou úrovní, kterou zasahuje zákona veřejné výběrové řízení. Takže si myslím, ale při té směrnici jsme se v zásadě nechali inspirovat, řekněme, jakoby nějakým nejlepším příkladem z města obcí v České republice. Takže jenom bych chtěl rozptýlit ten případný dojem, že to tady nějak jakoby s opuštěním pětlíkuje na koleni. Poslední poznámka, a v té směrnici je to taky zahrnuto, ale u, řekněme, projekčních architektonických a ostatních prací, tak to, proč ty věci posuzuje jakoby rada, proč třeba zjednodušeně nejdeme na nejlevnější nabídku, tak je prostě historická zkušenost, a nejenom nás, ale prakticky všech měst a obcí, že u těchto záležitostí výběrový kritérium nejlevnější ceny musí být vůbec, ale mnohdy ani není jako to nejlepší pro to faktické fungování pak toho projektu nebo té stavební záležitosti. Jo. Že tam vždycky nějaký subjektivní prvek bude a s tím počítá ta směrnice, když si to na tom webu najdete. Děkuju. Děkuju. Paní inženýrka Tunková. Tak jak bych reagovala na Filipa ještě ohledně toho, že já jsem tam nemluvila o architektonických soutěžích na přístřešek, ale na výběrových řízení na stavitelní studie pro celou tu, pro celý ten budoucí komplex. Tak to, jestli to bylo paní Jankové. Reagovala bych teda na pana Bezděka ohledně toho, že zadání, když se tvoří, tak rozhodně nemusí být jako kritérium nejnižší cena. Když se do zadání děláte, tak můžou být různý jiný kritéria, takže to, že byste upozornil na to, že ten důvod je kvůli tomu, aby nebyla prostě vysoutěžná nejnižší cena a tak dále, tak prostě to zadání se může udělat, takže tam je poměrově prostě jiný hodnoty, takže to si myslím, že teda není úplně tak, jak to zase ty naznačujete, že to děláte kvůli té ceně. A jako myslím si, že rozpílení dojmu o toho, že někdo něco fušuje na kole, něco jsem teda neřekla, já jsem to nemyslela, prostě mě to zarazilo, že jako to nevíme, tak si myslím, že je zveřejňování informací. Takže jako kdyby třeba rada řekla, že to zadání je, když se schválilo v březnu, a jako tady Filip to naznačí o nějakých jako termínech, jak to dlouho trvá, tak prostě si myslím, že teda, jako já teda jsem žila to mění, že to teda není, když to nevíme ani to zveřejnění na obci, takže jako mě nenapadlo se na to ptát. A jako ze zápisu z rady, který čtu, jsem to teda nepochopila, jsem to zadání o to, jak jsem to nenašla. Vlastně to bude v poslední zápise, v tom předposledním, já jsem mu předkládal, upravoval se. Aha. No, takže jako myslím si, že rozhodně já nikoho tady nenaštávám z ničeho, to byste se zase vysvětlil nějak, nevím, ale myslím si, že prostě když je takhle velkou zakázku, tak je mě teda osobně přijde škoda poslovovat pár architektů, který někdo od něj tak prostě zná. Myslím si, že prostě naopak komora architektů prostě umí zadání dělat jako precizně prostě a je jako škoda, že se to tímhle způsobem prostě nedělá zadání, že mu prostě různý kritéria je nejnižší cenu. Takže jako to, že se osloví prostě pár kanceláří jako na takhle podstatný projekt v centru obce, mě osobně přijde teda škoda, že to není jako jenom toho. Tak paní inženýr Xander, Zdejka Grekova se následně, paní inženýr Xander následně. Pardon, paní inženýrka Grekova byla před vámi až. No, já k těm zakázkám, říkal pan kolega Bezděk, tak jsou to zakázky malého rozsahu, takže beru na vědomí, že je nějaká směrnice o zakázkách malého rozsahu. Ona měla být už asi i dřív, ale je dobře, že je. A chci se zeptat, jestli v té směrnici je uvedeno, že se teda ty zakázky malého rozsahu dávají na takový ten portál zakázek malého rozsahu,
kde se můžou zveřejňovat jako všechny, kde se, kde je vlastně takový centrální registr zakázek malého rozsahu, kde se dají zveřejňovat, jestli do toho využíváte, nebo jestli to nechcete využívat z nějakého důvodu, to je jeden dotaz. Druhý dotaz je, mě trošku překvapuje, že vlastně ta garáž je řešena tak jakoby trošku zadem a ne předem, že, ne, že vlastně to je překvapení, že ta cena bude teda hodně vyšší, než se předpokládalo. Proč se třeba město nedělalo nějaký rozbor, kolik ta garáž bude stát, než jim o to dotací nádalo. Podstatná informace pro to rozhodování, takže a měla jít trochu v ruce s tím rozhodnutím o to žádat o dotaci, nevím, jako se na to až tak strašně k smíchu, ale faktem je, že pokud bylo jasné, že je třeba stavět přístřešek na garáž nebo přístřešek na auto, tak si myslím, že se mělo začít prostě dříve, abychom se nedostali do té situace, že auto bude převzato a garáž stát nebude. A myslím si, že jako trochu ke zpoždění došlo. Potom... Poprosím jednotlivé otázky, protože to už všechno začínám za dvě ztrácet, to druhý, jak jsi potřeboval na to reagovat. Ještě dobře, a ještě mám dva dotazy, aby jsme nezodpovídali na otázku tomu statickému posouzení těm ERI. Tak, za prvé jenom bych si, neodpustil říct, že ty jsi byla přitom, když se rozhodovalo přijetí té dotace, tak to je jenom tak na okraj a potom budu reagovat na další otázky. Nejprve ale ještě tam prostor panu inženýru Sandrovi a reagovat na tvůj dotaz chtěl Pepa Jäger. Tak. Nechcete radši odpovědět. No. Už jsem zapomněl první, ale jo, ten portál malý veřejný zakázek, to se tím poprvé přímě řečeno. Takže zatím jsme to nezvažovali, protože to bylo něčím takový nevím. Pošleme odkaz. Já tady do toho nemám co vstupovat, která bych se docela jako vrátil, protože malé zakázky jsou všechno. To je několik set jako zakázek za rok tady ve městě. Já jsem o tom taky neslyšel, ale i tušky do kanceláře, všechno má zakázka. Všechno, co je pod tím limitem několika milionů, je má zakázka. Tak, na statiku chtěl odpovědět, tak kvalitní, to zdivo je dobrý, ty tam
ta statika tam nepopisuje žádný statický problémy. Má to, je to teda silný dílo 70 cm, který je kamenný, což je teda jeho problém. Byl původně to ten průjezd skrz celý ten objekt, takže jsou tam dvě takové myky. A má jenom tahle zase ono má tři části a tahle z toho místo, kde je teď garážováno to vlastnický auto, má strop velice kvalitní z betonových fabrikovaných dílců. Takže tam je to v pořádku. Co tam je vidět, je na jednom štítu praskne, a ovšem to je nosnou částí, to je vloženě jenom ten štít, který je udělaný z cihly. Jo, to se musí opravit a pak nad, podle mého by se ještě mělo opravit nad tou částí, co je právě nejvíc k tomu dnešnímu zbořeništi, to znamená z čela nejvíc doprava, tak tam jsou trámy na barinu červotočen, no. Ale jsou to trámy, které jsou 30 cm vysoký, 20 cm široký a nic nenesou. Jo, je to jenom zakrytí, zakrytí jako vysoký. Takže to místo, kde dneska stojí to auto, jako není havarijně někde, nebo ta statika toho objektu na tím vlastním místě není havarijně. Ten vnitřní rozměr je cca 8,60 a ty myky mají jedna hloubku 70 a druhá 40 cm. Pak, když by to auto se tam vyšlo, tak by prvně obec mohla ušetřit a nestavět další provizorní objekt, ošklivý, který by stál třeba milion nebo přes milion. A když si tam nevejde, to budeme muset řešit. To budeme vědět toho 25. Takže do té doby, kdyby jsme teďka zadávali něco, tak se domnívám, že to není, jako, můžeme proměnit velký peníze. Já na dotaz z nějakých klinikový chtěl reagovat ještě Paježek. Smát, jako to pousty chutí nad tím, jestli jsme neměli řešit garáž předtím, než jsme přijeli dotaci, to je prostě slepice více. Prostě kdyby jsme začali stavět garáž v okamžiku, kdy ještě nemáme dotaci na auto, tak bychom se možná od vás dozvěděli, proč jsme tu garáž začali stavět, když to auto nemáme. Takže to bychom se prostě za půl roku poté dozvěděli, že jsme vyhodili zbytečně nějaký milion korun. To je jedna věc, sama víte, jak to s dotace má, že vlastně jako ne, ta dotace přišla poměrně rychle a bylo to prostě v kontextu nějakých změn, které nastaly, že zrovna se rozhodla vláda, že bude podporovat jakoby hasičské zdroje, jako hasičské požární zdroje. Takže to jsou prostě věci, které prostě se musí rozhodnout a nějak se udělat. A těžko můžeme teďka jako povzdychávat, protože jsme neměli brát dotaci, když jsme neměli řešení garážní stání. Jo. Takže to je jenom moje technická poznámka, že to, ten úsměv jako k tomu jako trošku byl, protože to prostě tak udělat není, že to nikdy tak nebude a vždycky bude něco dohánět, protože to tak nejde. A já bych tomu doplnil ještě jedno, že je teda opravdu tady byla, že tomu souhlasování mě dotace a vypadá, že jste nečetla tak ani slovo. Všichni jsme na to pomněli asi. Dobře, takže to je jedna věc, milion korun nejme tomu to bude stát, ale to nějak řešíme. Mě je docela líto, že jste nebyla na zasedání rady, kde přišel pan Jukovec. Bylo to strašně zajímavé, protože my jsme říkali, tak pan Jukovec zůstanete v tamový auto, on říkal, že jsem rád, jako ty elektroniky, ale to nějak zvládne, tak co budeme dělat s tím starým autem, a on říkal, že ho prodáme, a on říkal, ne, prodává ho, nebudeme, protože, a jsem říkal, proč to s ním budete dělat? No my si budeme jezdit tím zásahům, protože před tím novým autem nebudeme tím zásahům, kde se jezdí. Takže pane Jukovec mám představu, že tam auto budou ležit asi na dvoře a budou někam jezdit, nevím kam, ale když pojedu do lesa na požár, tak pojedu starý. To je prostě opravdu pravda, takhle to pan Jukovec řekl. K tomu jsem se zeptal, kolik lidí to nový auto vůbec bude schopný řídit, tak dneska řekl, že na to jsou dvoje. Tak, to je jenom poslední. A pak mám ještě tady jednu takovou poznámku. Vy jste říkal, že jsou 30 000 nákladů na to jedno auto, na to vytápění a na to asi čárno, jako za plyn a za elektriku se vám zdá hodně.
tak jenom abyste si dal vědoma, že teda to bude 260. Teď. Minimum. Ještě reakci na Zdeňka Trnkova. Já bych tomu ještě přidal, že když se úplně o té hasičárny začínalo, tak nám pak váš odhad byl 300 tisíc a my jsme říkali, ne, to bude stát třikrát tolik, čtyřikrát tolik, jo. A myslím si, že dneska se to potvrzuje, jo. To je jakoby jedna věc, jakože myslím, že náš náhled byl tak hlavně docela. A pak chci říct, že pak, když je to auto nemá být jenom nějaký prostě nějaký gesto, který si pak napíšeme prostě do volebního programu, tak to zdaleka není jenom o tom autě. To auto je prostě část těch nákladů. To auto stojí nějaký peníze, to auto, jeho provoz bude stát nějaký peníze, to jeho zabezpečení, to znamená to garage bude stát nějaký peníze, a pořád to ještě nebude fungovat, když nebude mít posádku, která bude profesionální a nebude ho umět využívat. Takže aby to mělo nějaký efekt, tak my musíme splnit všechny ty vlastní podmínky. Není to jenom o jedné z těchto podmínek. Jo? A myslím si, že je iluze si myslet, že to jako udělá milion a nějaká svařená kůra. Prostě ne, to bude násobek. Jo? Tak, teď se zase tady ještě Alexander. Jenom jsem tady z těch druhých informací, jenom jsem se chtěl vyskyt. Funguje to? Ty druhé informace se chtěl vyskyt. Je, prosím, si tady do mikrofonu. Mluvit do mikrofonu? Já jsem hodně daleko. Jestli, jaký je velký riziko, že bude tu dotaci, která má patrně nějaký časový to bylo vznesení, jestli se nechá to vyhodnotit, jestli nechá to vyhodnotit. Z jakého důvodu bychom měli vracet na něčím? Tady to nebo ten tovarování před tím bažou. Jak dlouho platí to na něčím? Já jsem před chvíli říkal, že jsem se na toto informaci ptal pana magistra Janáka a ten tvrdil, že toto riziko je minimální. Víc to tomu nebudu říct. Protože ten časový harmonogram je teď úplně jistý. Ale to není zatáčená, to v té žádosti nebo v těch podmínkách dotace, to není tím podmíněno. My si to můžeme přežít několika způsoby účastně, jak jsem říkal. To znamená, buď si tu garáž dočasně pronajmout nebo požádat dodavatele o odložení dodávky, respektive garážování po dobu, než si vyřešíme to záležitost, jak si umějí. Ta to riziko je tady malé. Pokud je to malý, asi to já myslím, že to riziko je malé. Tak, teďka si myslím, jo, to vlastně, že Zdeňka Petrova, já jsem přehled do Sena. Tak pardon, jste na řadě, mám. Jo. Je to trošku složitý, protože já vám vůbec nemůžu reagovat na to, co bylo řečeno, ale prosím. Já tak chci taky reagovat na to, co bylo řečeno, a začala bych tím vyčerpávajícím popisem statického posudku. To je teda nový posudek, který byl zpracovaný jako podle toho, jak se řešilo usnesením, že bude statický posudek řešený. A nebo to je ten posudek z těch 90. let? Z 90. let. V tom případě, takže něco to posudek. Z 90. let a návštěva na místě. Jo, takže z toho já teda můžu jako říct, že nám teda bylo popsaný jako něco 20 let starého. Já teda jako jsem uchopila, že bude se zpracovávat nový ten posudek. A jako můžu říct, že jenom moje teda ohledání na místě můžu říct, že teda rozhodně nebych z toho nevyhodila, že část pro ty auta je v pořádku, protože v té garáži je asi jako metr krát metr díra jako ve stropě třeba. A tak, takže jako nevím, jako teda si myslím, že
bylo sice vyčerpávající, ale jako jestli to starý 20 let, tak to teda jsme už trošku taky někde jinde, když jako prostě ta hasičárna jako nebyla zrovna udržovaná a jako i finance, které do za poslední 20 let byly dané, si myslím, že jsou fakt teda skoro důvody, jo, jako na úpravy a takhle, což jako tady bylo několikrát řečení, takže to si teda myslím, že je opravdu zavádějící informace. A prostě ohledně toho statického posudku, jestli teda je zpracovaný nebo ne, teda se nedodíme, nebo jestli nám teda, jako, já když jako jsem trošku v šoku, že to zadání studie je, ale o tom jako nevíme. A jestli teda i jako ty věci z toho usnesení jste říkal, že to je teďka z nový rady, takže jsme na to ani nemohli někdy reagovat, takže dobře, ale ten posudek statický teda není. Nový statický posudek není. A je po něj teda zažádat? Měl si, že by měl být součástí toho projektu, kam to dát. To znamená ten nové garáže nebo úpravy stávající garáže. Nemá smysl dělat samostatný statický posudek. Dobře. A ještě jsem chtěla teda reagovat tady na ty jako různý tady informace v pozovkách o řidičích a podobně. Já teda, když jsem byla na tom srazu, nebo jak se tomu říká, výroční zkusy hasičů, tak já jsem z toho pochopila a z toho závěru toho kontrolního výboru, že cokoliv hasiči mají za školení, nebo prostě za, že jestli chceme, aby mělo pět hasičů řidičský průkaz na to auto, tak je na obci, aby jim to zaplatil. To jako není na těch hasičích, jako tam, jestli čekáme, že se přihlásí někdo, kdo bude mít ten řidičák, tak to bude velká náhoda, jo. Takže jako to je sice hezký, že mají dva, budeme rádi, že mají dva, že jinak vůbec musel někoho platit, že má to tam asi jezdil. Takže jako mě tyhle ty informace přijdou opravdu jako trošku, jako nechápu, co tím kdo chce říct. Prostě když se řešilo, jako já nevím, byl nějaký kurz řezání pilou, na řidičku, motoru, větví nebo co, tak to je tady prostě široko daleko, pane Ryšavý a hasiči všude ve okolí ho nemají, takže on všude jezdí s hasičima i za takovýma věcma. Prostě jako... Jestli můžu já na to odpovědět, tak samozřejmě to je na panu Jurkovcovi, koho si navrhne a vykladá to. Jeho slova jsou takový, že teda se to snaží, aby 4 do června příštího roku přeškolil, aby byly 4 aspoň. Jo, je to auto, který, jak jsem sám říkal, je plný elektroniky a sám moc úřad neví, jak to auto vůbec sám bude obsluhovat. To není normální náklad, já prosím vás. To si musíme vědomit. Je to auto za 7 milionů, to není normální náklad. Takže jako opravdu na to není kde, kdo si přišel auto a sednul na to děl. Takže jako z toho důvodu a paní Jurkové jsem to takhle opravdu řekl. Ještě zase k tomu tady bych řekl, že pan Jurkovec se skutečně snaží a jak si to vzdělání těch nových hasičů, kteří v podstatě doplňují ten sbor, se zlepšuje, že ty jednotlivé zkoušky, ať už na strojníka nebo na další profese, má být postupně a pomalu, ale víc lidí, než řekněme na počátku našeho funkčního období. Tak se jen takový chvál se hlásila. Já nevím, že pořádně se dodržuje jenom někdy, ale ten... No tak, někdy, za nás reagují ti, jak si kolegové, kteří mají odpovědi. Ne na všechno znám, a budu odpovědět já, takže dávám mikrofon těm, kdo reagují na vaše dotazy. Já bych ráda se reagovala na pana Kapela, který naznačoval, něco, že se z toho dá mezi řádky učit, že jak by to auto bylo zbytečné. Ale já chci jenom na to poukázat, že to stávající auto je Tatra z 80. let, která je teda více než 40 let ten její životnost, což je opravdu teda situace, kdy to auto může kdykoliv přestat fungovat a hasiči budou bez auta a v podstatě tady je katastrální území, vlastně les a je tady řeka, takže ono to, ta situace k řešení byla a ta dotace byla mimořádně vysoká, na 90% tuším, což je více než je obvyklé. A takže to si to bych chtěla jenom něco na toto poukázat, že ona zbytečná jako to investice rozhodně není. Byť se tady objevila teda tady teďka ta problematika s těmi více nápady, ale i když nějakým způsobem to bylo už předtím trošku odhadováno, tak zjevně teda ne úplně dobře. A
co se týče ještě toho personálního vybavení, tak já myslím, že hasiči teďka posílili, že jich máme kolem 12 či více, takže určitě bude jako, určitě se najde někdo, kdo by bude schopný se s tím vozem jezdit. Dobře. Tak hlásil se Filip, pak Pepa, jenom já bych postupně tu debatu rád, jak si směřoval k nějakému závěru, dobře, Kristýna ještě, a v podstatě oni nám si bychom směli dohodnout na tom, že jakmile proběhne výběrový řízení, tak zadáme zpracovat projekt, který za prvé prověří, jestli to auto by se nevešlo do té stávající garáže, protože ano, tak máme půlku problému vyřešenou, pak když ne, tak v podstatě na projektu je co nejjednodušší, ale funkční přístřežek, který bude demontovatelný a přenositelný, a to si myslím, že je závěr. Tak. Filip se zdá, reakce Pepa se... Já bych ještě, mi tady připadá, že se tady tak jakoby dohadujeme, že to vypadá jako vyhodceně, ale podívejte se na ten celek, jako zrekapitulujeme, co se tady odehrálo. Někdy před půl rokem jsme diskutovali o tom, že je potřeba něco dělat s hasičema, zjistili jsme, že hasiči pod vedením pana Jokovce nikam postupují, samozřejmě já si hasičů vážím, že půl nich nám různě pomáhají, při různých zásadních nám pomáhají. Z druhé strany, co se týče těch aut, tak je to přece nějaká druhosledová složka, která v podstatě funguje jako až po těch státních hasičích, kteří přijedou z Řenic. Já to můžu potvrdit, když mě hořelo auto před barákem, tak nejdřív přijeli Řenický. To přihodničtí asi si přijeli taky, ale to už to měli Řeničtí uvašení, ale oni tam budou jako na výpomoc, takže zase z jedné strany si jich pak vážím, z druhé strany zase to tolik přeceníme. V podstatě začali jsme řešit problematiku hasičské zbrojnice nějakým způsobem. Jako dospěli jsme asi k nějakým závěru, že to řešit musíme, že se musíme posunout, jsme omezeni nějakými finančními prostředky. Podařilo se získat dotace na to, aby jsme to auto teda získali, aby jsme jejich vybavení a i prestiž jako u nich vnitřně jako zvýšili, to se taky povedlo. V podstatě teď řešíme, a je to v kontextu vlastně i nějakým způsobem řešení celkových koncepce, jako ty hasičské zbrojnice, že ji někam budeme přesouvat, a to bylo třeba nějaký či daleko větší peníze, než se bavíme o nějakém příspěvku. Víte, že jsou pozitivní, my vlastně směřujeme jako k nějakému cíli, který bude znamenat, že tady jenom auto hasiči fungují, rozhodně fungují lépe, než fungovaly před nějakými 4 lety. Já to vidím jako pozitivní, my se tady jako hádáme a dohodujeme. Samozřejmě jsou úsměvné situace, když pan Jukovec, já jsem toho nebyl, ale když to říká, tak tomu samozřejmě věřím, že říká, na kvíti mám ten nebude moc jezdit, protože radši bude mezi tou starou Tatrou, protože si nebude potřebovat nový, tak to svým způsobem je rozdělný, jako, ale je to prostě detail, jako, ale všechno ostatní je pozitivní, tak se na to koupíme pozitivně a nedohodujeme se tady, já myslím, že to vyřeším. Tak, nevím, jestli se ještě někdo hlásil, Kristýna. Tak já mám připomínku, ale to se netýká teda hasičské zbrojnice nebo garáže, ale to, co z té diskuze mi tam mimochodem jakoby vyplynulo, a to, že teda je už zpracováno zadání studie, jak jste říkal, na výstavbu nového úřadu, knihovny, multifunkčního sálu a hasičské zbrojnice. Což jsou všechno budovy pro tu obec klíčové, jsou prostě velké. Ty si říkal, že jste to poslali už několika architektonickým kancelářím, dvě projevily zájem. Já bych chtěla požádat, jestli to bylo možné to zadání teda zveřejnit, už z toho důvodu, že to prostě je pro obec tak klíčová jakoby investice, je jasný, že to nebude asi realizovaný nějakým krátkodobým nějakým horizontu, že to bude dlouho trvat. A myslím si, že teda není jako z časových důvodů jako nutný tvrdit, že třeba to zveřejnění a diskuze o tom, že by vedla k nějakému zdržení. Takže jednak, jestli to bylo možné to zadání studie zveřejnit. A potom, jestli by nebylo možné zvážit, teda zvážení nějaký architektonický soutěže, běžně se to tak dělá, takhle důležitých staveb, a myslím si, že by to jako ty věci rozhodně jakoby prospělo. Ano, ale domnívám se, že ta soutěž by měla být otevřená jaksi někomu, protože nebo každému architektovi, protože vlastně tyhle ty soutěže fungují tak, v minulosti to tady bylo třeba použito při stavbě školy, že se za nějakou řekněme, nejedně vysokou částku poptá několik architektů, kteří zpracují tu studii a z nich se potom vybírá vlastně a oni vlastně to zpracují za pro ně relativně malé náklady, ale pak vlastně
vlastně součástí té studie i rozpočet na další stupně projektové dokumentace. A na základě jedné studie je vlastně toho rozpočtu na ty další stupně se potom vybírá. Já teda pořád jako tohle, co vy tvrdíte, prostě jako to není pravda, protože prostě vy můžete si dávat zadání a dávat si do toho zadání a do těchto věcí prostě to, co uznáte za vhodný, jako tam záleží na té výzvě a tu výzvu, kdo zpracovává a jak je kvalitní a co u ní je, prostě to, že vy říkáte, výsledky toho, jak to probíhá, to prostě to je na základě... Tak jsi měl zadání zastupitelstva. No ale vy říkáte, že prostě je důvod pro to, jenom oslovovat nějaké architekty nebo kanceláře, aby prostě to dobře dopadlo. Tak když bude ta výzva dobře udělaná, budou tam podmínky třeba prostě, co mají za posledních 5 let za projekty, musí v nějakých rozsazích mít splnění a podobně, tak to nebudou žádný prostě neskušený architekti a budou mít za sebou něco. Jako mě zase přijde prostě, aby vy jste řekli tyhle 4, teda ano, prostě to si strašně jako ubíráme možností a i jako nových jako myšlení, které můžou tou soutěží přijmít, jako přijmít, s kterými nikoho nenapadne. Prostě jako to je ta výzva udělaná a prostě když se dělá soutěž přes komoru architektů, tak prostě tam oni dohlíží na spoustu věcí, aby to prostě bylo korektní a bylo to v pořádku. Prostě co říkáte za argumenty, proč se to nedělá, prostě to je všechno na obci, jak to napíše. Takže jako to vy si říkáte, vy si argumentujete, nejde to, proč my to uděláme tak, že to nejde. Jako já klidně můžu říct, že jestli prostě jde o výzvy, tak já klidně se nabízím, že prostě s ním pomůžu a mám sebe odborníky a v komoře architektů jsem a můžu prostě komunikovat klidně s někým, kdo tam s tím to řeší. Takže jako pokud ta výzva prostě je problematická, já klidně se nabízím, že to prostě s tím pomůžu. Dobře, ale to domnívám se, že zaprvé problematická není a za druhý dostali jsme nějaké pověření zastupitelstvem a tak jsme podali. Dobře, ale tak vy argumentujete, že nebude se dělat architektonická studie formou soutěže proto, aby byla kvalita. A to prostě není pravda, to s tomu nesouvisí. Takhle jste to řekl, já jsem to takhle pochopil. Já mám pocit, že se použil prostě model, který se osvědčil na základní škole a vlastně se to dělá stejným způsobem. A jako není to tak. Prostě zastupitelstvo mělo nějaký požadavek, je v kompetenci rady o tom rozhodnout a ona tak to rozhodla. Teď já tomu úplně přesně nerozumím. Jako v čem je rozpor? Rozpor je v tom, že tady řešíme to, že vy oslovíte pár architektů, který jako vy vyhodnotíte, že jsou kvalitní. A my jsme se ptali, proč není architektonická soutěž nebo nějakou formou soutěže, aby jsme na to řekli, že proto... No tak ale já jsem jako tak veřejná soutěž, se může přihlásit kdokoliv splnění ty podmínky té výzvy. A ne, že vy si vyzvete tady šafr háje a prostě kanceláře, který znáte. Jako, tak se já na to ptám a když jsem se ptal, tak vy jste mi odpověděl, že ten důvod, proč je to tímhle způsobem dělat, že si vy vybíráte a ty si jako vyzvete, že je ten důvod, aby to kvalitně dopadlo. To byly kvalitní architekti, to je vše, ale dobře. To já to není žádný argument, můžu být tímhle způsobem. Jinak mělo říct, zastupitelstvo zpracuje a fouftá vlastně architekty, to tam nepadlo. To jste jako nefoukli, ale v tom usnesení je, že zastupitelstvo ukládá rady zpracovat zadání studie. No, tak jste udělali zadání studie o tom, že vy jste pár architektů,
Kdyby se ty informace řekly, tak prostě to víme. Ale jako teďka se hádáte jako něčemu, tak to není problém, jako, tak prostě se začali dělat, jako, já nevím, co se dělá. Ale problém to je, protože vy argumentujete tím, že se nedělá veřejná soutěž pro to, aby byl vybraný kvalitní architekt. Takže vy tím říkáte, že když je veřejná soutěž na studii, tak tam se nehlásí kvalitní architekt. Kompetence rady je způsob, jak si zvolí rada na výběr toho architekta. Já proti tomu jako žádný problém nemám, protože zatím, co se realizovalo v Žižkovicích, tak to dopadlo dobře. Jako, dobře, tak udělejme zveřejnou jako soutěž přes komoru architektů, bude tady návrhu třeba 20, jestli někdo bude účastnit, jestli se někdo bude účastnit, ale jako pořád jako ty, zatím ta zkušenost, která tady proběhla, tak já z ní nemám žádný. A ta druhá nikdy neproběhla, takže nemůžeme porovnávat to, jestli to bylo špatně nebo dobře. Já jestli můžu říct, je to asi hodně kompetencí, předpokládám, co zastupitelstvo většinou jakoby za úkolové radu něče. A pak má rada své kompetence a pak to nějak jakoby rozhodla, je za to zodpovědná, prostě je to nějaký tady v té případě zadání té studie, protože se mi
zdá teda, že jakoby vám to dává více možností. Nevím, jak to máte, jak je to tam upraveno, to by mě tady zajímalo, ale každopádně si myslím, že by mělo být zájem města i zadávací dokumentace, i zakázky malého rozsahu, maximální možné míře zveřejňovat na webových stránkách města, případně na tom portálu zakázek malého rozsahu. To by mělo být podle mě pravidlo všechny zakázky malého rozsahu, řekněme třeba o nějakých 200 tisíc a podobně, aby tady pan tajemník neřekl, že každou propisku bude zadávat v tom veřejné zakázky. Na to si myslím, že by o tomto bychom mohli hlasovat třeba, že tomu usnesení, že město bude zakázky na 200 tisíc dávat zadávací dokumentace zakázek na 200 tisíc korun zveřejňovat na webu města. O tom navrhuji hlasovat. Už jsme ukončili debatu k tomuto bodu, takže je to nějaký návrh. Pane docente, ukončili otázku. Teďka je tady návrh na hlasování, takže poprosím teda přečti, nebo dej návrh hlasovatelný a budu o něj hlasovat. To je na našich stránkách. Aby po roce a půl řeknete, že to nejde, který to nejde. Ten přístřežek, kdybyste poslouchal, jak jsem říkal, že
vystavěný, tak bude demontovatelný a přesunutelný, pokud to bude v to autogarážováno v té stávající garáži, tak to budou náklady, které v podstatě přijdou na výveč v budoucnu, pokud bude realizovat. Přijdou výveč, možná přijde v výveč náklady na tu studii, protože to může být i jinde, o tom není zatím rozhodnuto. Takže mně přijde, že to je velký zmatek. Já jsem už ukončil debatu na toto téma, takže já poprosím o návrh usnesení, protože myslím si, že už to je moci prázdné slámy. Zastupitelstvo Brna vyhodnotí informaci starosty o zpracování zadání studie záměru budoucího využití budov a pozemku Vlasické Zbrojovice. Zároveň Brna vyhodnotí informaci o stavu řešení problematiky výstavby garáže pro nový hasičský automobil. Zastupitelstvo ukládá radě zveřejnit zadání uvedené studie. Tak, kde je pro takto navržené studie? Jsme se jako dostali k studii, která vlastně garáže netýká, protože to řešili jenom klasický garáž. Je to tady dva body spojené. To je jeden bod předložený s Zdeňkou Brkovou. No. Takže... To všechno bude dobře. Zastupitelstvo Brna vyjednuje informaci starosty o zpracování zadání studie záměru budoucího využití budov a pozemku Vlasické Zbrojovice. Zároveň Brna vyjednuje informaci o stavu řešení problematiky výstavby garáže pro nový hasičský automobil. Zastupitelstvo ukládá radě zveřejnit zadání uvedené studie. Petr, ukončuji dotaz. Jako já nechápu, usnesení B, že prostě my tady budeme schvalovat zadání studie, když jako myslí to zadání studie. No ale my nevíme, jako my máme dát na vědomí, že se zpracovala studie, když nevíme, co v ně. Teda, že je zadání, když nevíme, co v tom zadání je. Tak je tady přesně zastěnalo. Dobře, ale já vám řeknu, proč mu to máte, protože teďka to tady celou dobu vypadá, že se řeší, že prostě ta hasičská zbrojnice se bude řešit na pozemku obecního úřadu a tam se to prostě mezi sebou bude nějak pravzovat, kde bude obecní úřad. A v tom řezu tady rozhodně neprobíhá debata v tom duchu, že je daný, kde ta hasičská zbrojnice bude. My jsme se domluvali, že se bude hledat místo pro hasičskou zbrojnici. Ne, že to bude automaticky na pozemku úřadu. Takže jako teďka tady my nevíme, co v tom zadání je, co jsme tam dali. A jako budeme schvalovat, brát na vědomí tu studii tak, jak je. Není pravda, není, nebereme na vědomí studii, bereme na vědomí informaci o tom, že je zpracovaná. A poslední je tak, kterou jsem ještě říká, zastupitelstvo ukládá radě zveřejnění zadání uvedené studie. Takže tady není ani slovo o tom, že známe její obsah, ani její svatku. A tam bylo ale napsaný o ta část nový studie byla víc koncera, že tam jde o ten... A to ještě je potřetí. Zastupitelstvo bere na vědomí informaci starosty o zpracování zadání studie záměru budoucího využití budov a pozemku Vlasické Zbrojnice. Zároveň bere na vědomí informaci o stavu řešení problematiky výstavby garáže pro nový hasičský automobil. Zastupitelstvo ukládá radě zveřejnit zadání uvedené studie. Můžeme to vědět? Dobře, ale teďka zase je tam prostě napsaný, že bere na vědomí zpracování toho zadání studie, co s pozemkem hasičské zbrojnice. A to teda jako já tam nechápu, ale já jsem to pochopila, že my řešíme umístění hasičské zbrojnice. To je ta studie. Tak tady to tam jsem měla. My jsme schválili, zastupitelstvo ukládá radě zpracovat zadání studie, která vyhodnotí možnost budoucí umístění hasičské zbrojnice. Městského úřadu, knihovny a multifunkčního sálu v centru města. Takže jako, to není o tom, že řešíme teďka studii, co bude s tím pozemkem hasičské zbrojnice. To je ono, to je čtyřka, to je ono, to je ono. Ne, nepodporuju.
řeší cíleně kde ta vlastnická stanovnice. Protože to bylo přece, když tady ta debata probíhala, tak tady bylo řečený, že ten úřad je v hrozném stavu a ten pozemek úřadu, včetně té budovy, úřadu by se mohl použít na tu masickou zbrojnici. A ten mě tam přesunul. A právě, že to má vyřešit, je to ta studie, je proto jo, ale to je zásadní, co v tom zadání je, jestli řeší tady ty dva pozemky, že se to mezi sebou promění. Zdeňka Klinková navrhla usnesení, které rozesílala v těch povkách. Já jsem navrhl toto usnesení, které přečetl Dan Havlík. Navrhněte další usnesení, budeme o něm postupně, hlasovat. První bychom měli hlasovat o usnesení, které navrhnete vy, pak o usnesení, které jsem navrhl jako já, jako protinávrh návrhu, který byl předložen. Že o tom tvé návrhu by si měla hlasovat jako poslední. Tak ten návrh poslední, co je tady v tom materiálu, tak to bylo v podstatě před tou debatou, takže teď už jako nemá cenu o tom hlasovat. Takže poprosím paní inženýrku Tunkovou, aby navrhla pokud trace. Dobře, takže já navrhuji, že zastupitelstvo bere na vědomí informaci pana starosty, že byla zpracováno zadání, studie, která vyhodnotí možnost budoucího umístění hasičské zbrojnice. Zastupitelstvo bere na vědomí informaci starosty, že bylo zpracováno. Jo, že bylo zpracováno zadání studie, která vyhodnotí možnost budoucího umístění hasičské zbrojnice městského úřadu knihovny a multifunkčního sálu v centru města. A bylo přislíbeno, že tato studie... Možnost umístění hasičské zbrojnice? Městského úřadu knihovny a multifunkčního sálu v centru města. A tato studie bude zveřejněna. A toto zadání studie bude zveřejněna. Na webu města, nebo kde nevidím vůbec konfliktně, trošku tam mě působí dojmem té předpůsobí.
nevíme, co bude výstupem a vlastně děláme to celé proto, aby z toho vznikla odpověď na to, jestli vůbec takovéto provození bylo možné, jak to řešit. Čili pro mě ta debata skutečně velmi svérázná a nemám vůbec nikdy tomu upravit usnesení, jak bylo navrženo. A zní, zastupitelstvo bude na vědomí informaci starosty, že bylo zpracováno zadání studie, která vyhodnotí možnost umístění hasičské zbrojnice městského úřadu, knihovny a multifunkčního sálu v centru města, a toto zadání bude zveřejněno. Zároveň bude na vědomí informaci o stavu řešení problematiky výstavby garáže pro Jihlavský automobil. Tak, kde bylo takto navržené usnesení? Já vám děkuji, tímto vlastně body, které